Patris, et Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Máte německou ženu, žijete v německém státě, vy sám byste měl být Němec. Půjdeš s námi. Lena Magnes, ty přišla domů. Je to Němka. Myslíš, že v pořádku? O tom nesmíš pochybovat. Já se bát nemusíš. Proč jste mě sem přivezli? Budeš šťastná, to vám slibuju. Celou válku se za ní schováváš. A kdyby se tu objevili ti dva, víš, co máš dělat?